Každý chlap dneska tvrdí, že umí vařit. Tady, že se vlastně uvaří v tom vývaru. Hele, Zagorová, Žilková, no je to jasný, no furt jako jedno. Češi milujou tu smrt. Oni to prostě milujou. To Češi to milují tu smrt. S tímhletím risotem si ostudu v Miláně neuděláš. Musí to být jako zmrzlina. Pojď se na vás vlastně s Antonínem, tady máte pěkně. Jo, to máte, vy to máte, fakt to máte pěkný. Já nejsem Antonín, já jsem Jaromír. Promiň, s Jaromírem. Už točíme? No. Já myslím, že mám přijít? Čau, ne. Pavle. Ahoj. Ahoj. Hele, je to reality show. My jsme to začali jako zvolna, jo, aby jsme ukázali, že jsme seriózní, hodní a že si budeme povídat, jak to na tom světě ve skutečnosti má být. A začali jsme postupně přitvrzovat. Jo. Ak už mě zatím nebije. Zatím. Jsi jeden z mála. Začal jsem pomalu přitvrzovat, aby to lidi bavilo. A při tom přitvrzování jsme se rozhodli s Aguš pozvat tebe. Nazdá. Máte dobrý vkus, ahoj, dobré ráno, máte dobrý vkus. Ne, večer, ale jo, víš, večer. Proč jsi jako první host? Jsi vlastně úplně první host. Víte, proč je tady Pavel jako první host, oba dva muži? Protože já jsem vlastně díky tomu, že ty si nepřišel natáčení, zbalila Jaromíra. To je pravda. To bylo od začátku. Já jsem taky váš největší jako zastánce. Podívejte se. Já bych nechtěl vypadat jako nešťastník. Jakože jsem trouba, který sedí. Jak už chceš to vyhodit? Jo, děkuju. Že jsem trouba, který sedí a čeká, že ho jak už zbalila. Já jsem tomu šel dost naproti. Jo, je to tak. Je to tak. Ale tak takhle. A teď jako ten pořad tady je, že se bavíme o zajímavých věcech a při té příležitosti děláme věci, prostě neschotí ten čaj. Jo. Já si ten čaj hlídám. Jenom když on se bude hlídat. Já se budu hlídat. Ale já se budu dneska hlídat, jsem tady poslanci. Jsem ve vašem pořadu jako první host. Tak tady děláme věci, vaření zejména a tak, který děláme při tom povídání, jo. Takže já tady budu vařit, toho si nevšímej, je to jako doma, jo, já tady budu vařit, budu poučovat tebe i ostatní, jak se dělá risotto ai funghi. Výborně. Risotto ai funghi je italský název pro risotto s houbama, podívejte, jo, v Říčanech v lese vyrostlo tohle. V Říčanech, jo. Jo, tak dobře, pod jich nemáte. To nemáme, no. Tak vyrostlo tohle, všude jsou houby, tak já se rozhodl udělat risotto s houbama, nenechte se rušit, děti. Asi fakt jako houbař, jo? Houbař jsem, když jdu se psem do lesa, teď jsme byli se synem, jeli jsme na závody na koních a se synem jsme šli do lesa se psem a tam rostly ty houby. Máš jaká houbařka, tak vidí v televizi, Agáta je houbařka. Že rostou. Úplně víš co? Ne, Agáta je houbařka. No, oni jsou fakt, my jsme národ houbařů, tyjo. No, ale Agáta je houbařka, která má zavařený ty kyselý houby, jsou moc dobrý, Aguš. Děkuju. Děti moje. Jsem takový rozstavený tady. Mám vás za radost. To je proto, že jsi tady. Mám vás jako radost. Fakt mám vás radost. Protože ona minule mi tady nadávala za penne a la putaneska, tak já jsem i to teď nechtěl vracet za ty houby kyselý a říkal jsem, že jsou moc dobrý. Ale oni jsou moc dobrý. Rostomilí děti moje, fakt. A oni se mě na těch sociálních sítích se mě ptají, co Agáta Soukup? A já říkám, oni čekají, že jako budu čtít síru. A já říkám, no já jsem moji kamarádi, já mám rád a jim to prostě jako přeju. A oni vypadají fakt jako, já jsem jako doporučil, já jsem jako to schválil všechno. A jim to jako hrozně přeju a byli šťastní. A vždycky vidím, jak jsou zklamaný na těch sítích, že jsem jakoby tam neposlal nějakou jedovou slinu, ne? No. Já se vám, že jste spolu. Ale je pravda, no. A neštve tě, že on je takovým zvykem, dlouholetým zvykem. Myslím vás, tady někomu zvoní mobil, jste normální? Chcete si to vzít? A ještě ke všemu, to je můj mobil, pardon. To je tvůj mobil? Ty nemáš s sebou mobil? Aguš? Já jsem ho právě tady poslala dál. A to je vtipný moment, ale. No. Prosím tě, první věc, jo, že všechny ty celebrity a tyhle říkají, že soukromí je tajný. A pak dají na Instagram fotku v plavkách nebo... Všeho. Všeho, ale říkají, že tvoje oblíbenkyně Eva Burešová Salvatore. Úzkostlivě střeží soukromí s tím, že tam dá 50 fotek denně se svýma dětma a ke každý napíše, prosím vás, soukromí je svatý, nezdílejte fotky. A to ještě během těhotenství, že jo, to se zdabluje. A vy budete jako zlí, proč nemáte rádi? Během těhotenství to ještě jako by zdabluje, že v těhotenství si speciálně úzkostlivě střeží soukromí a krmí to tam třikrát denně, víš, co se je nového u mamografu, u ultrazvuku, nebo nešlovat. Ne, my máme rádi. My máme rádi. Mě na ní urazila jediná věc, jo. Někdy před dvouma rokama, nějak, myslím, Frekvence 1 pořádala
když měla na vrcholu slávy s tím Zoo, s tím seriálem a tohle, pořádala jako anketu mezi s posluchačema, kdo by byl ideálním partnerem Evy Burešové Salvatore. Já jsem tam vůbec nebyl. To není možný, ne? Tak aha. Od té doby. Ať se ale nedíví. Ať se potom nedíví, že jo, Fashion Day. Dáš si kafičko, když jsi u nás na návštěvě. Máte krásnou, máte to krásný. Fakt se mi to u vás jako líbí, musím říct. Ale Pavle, ty máš příští týden volby. Je to poslední příležitost, kdy říkám, že seš starosta Řepory. Jseš připravený na čestnou prohru? Jsem. A důstojnou hlavně, říkám si. Hlavně to jezdíš tak důstojně. No. Hele, já jsem na krájel cibuli, jo? Jenom abych dal... Hezky krájíš tu cibuli, musím říct. To jsem se hezky snažil se to naučit, no. Takhle. Tak tě to pak naučím. Takhle jako posluhuješ, jo? Já mám rád. My jsme spolupracovali dlouho. Myslíš, že neumím krájet cibuli? Neumíš krájet cibuli, ale jako... Mě pochválí i jako asi... Protože to je u chlapa. To není úplně obvyklý, jakoby. Tak jinak nejde pěkně do cibuli. Tam trochu másla na pánev, jo. Se to líbí, jak... Prostě já jsem ještě u Jarby nejedl nikdy. A líbí se mi, jak rájí cibuli. Protože tak... fakt jako u chlapa to není obvyklý. No, mlíčko? Cukříček? Cibule. Já teďka hubnu, Agátko. Jo, tadyhle je volej. Abych neměl manželka... Ne, takhle, já si dám třeba 3 cukry, ale aby to neviděla manželka. A tady hrozí, že bys to mohla dovědět. Prosím vás, Pavle, pro diváky, to risotto. Rozpustím trochu másla. Tam dám olivový olej, a to proto, aby se to máslo moc nepřepalovalo, jo. Pak na tom spěním tu cibulku, kterou jsem si nakrájel na jemno. Tak, pokračuj. Co ty řepory? No to víš, tak mám to... Vyhraju, ale nevím, jestli to bude stačit. No, tak to víš. Nejde to jednoduchý. Samozřejmě tam skládají mi tam intriky, ale... A co bys dělal, kdyby si už nebyl stavit? Já už jsem nasmluvanou práci, čeče. A vzal mě tam na vysokou, jsem se chtěl pochlubit. Takže budeš boxovat, s kým to bude? Prosím tě, to tady nemůžeme ještě říkat vůbec, to ještě tajný. Mirku, děkuju. To jsem čet na Instagram. Jo, to je možný. Mám taky boxovat, to je pravda. A víš, je tam váhový limit? Prosím tě, není. Super těžká váha. Super těžká váha. Takže můžeš mít třeba 200 kilo. No to vlastně můžeš, no. No vlastně můžeš, no. V boxu je to tak, že v profesionálním boxu je takzvaná cruiserweight, křížová váha do 90,3, což je moje váha. A nad 90,3 už je to jedno. Jestli vážíš 90,4 nebo 165, tak je celkem jedno. Oni teď... Boxat nemohli nikdy. Se mnou? No bychom nemohli spolu boxat. Já bych klidně mohl. Já bych šel do té super... Bohužel jsem byl na váhu. Já jsem Mirka už viděl akci, já jsem byl na váhu kategorie. Já bych šel klidně do té super těžké váhy kvůli tomu. Ne, že bych si rovně přibral. No. Tak, tady jo, máslo volej, dobrý. Tak prosím tě, ty řepory, rychle. No, takže to víš, takže není to jednoduchý, jsem trošku ve stresu z toho. Nejvíc mě štve, že to vypadá jako na dálku, že to tam jako jistý. Jo, Pavel, ty se tam řádí, se tam daří. A není to pravda, jako prostě, no nedej mi to zadarmo, což je hezký vlastně, že jo, protože máme demokracii, že jo, občanskou. Ale vždycky teda musím říct, když jsem byl v té opozici, to bylo super, jo, starostka byla nervózně, jsem si dělal srandičky. Je to z té pozice toho starosty nepříjemný ten volební rok, nepříjemný. Práci mám zajištěnou. Jdu do školy, beru si penál, tuško jdu do školy od října. To se na to těším dálkově, zatím dálkově. To jo, ale jak budeš živit ty děti? Já mám nasmluvanou práci už. Jako jakou? No mám nasmluvanou práci už. A to jsem tak jakou, ještě ty jsi opravdu tajnej. Show businessu, prostě jsem si něco nasmluvanou. Show businessu? No. A dělám tak ještě pro tu stranu. Médiích? Ne, to bych si nedovolil. Dělám taky proto, že bych ti hodil lano. Nechceš dělat u nás? Chci, já jsem se budu dělat vždycky rád a to, že přijdu. Ale počkej, hele, Aguš, je to tak, že... Tam mě práci Novotný, potřeboval. Ne, Novotný tady dělal, jo, u mě. Dělal v časopisech a tak. Potíž je v tom, že Novotný moc nepracuje. No. On, jak je to poměrně... To nejde s tím hulením. No ne, ona, jak je to poměrně velká firma, tak je poměrně dost zaměstnanců, který tu práci dělají tak, že chodí po chodbách a povídají si s ostatníma zaměstnancema v ostatních kancelářích. Vzhledem k tomu, že ten počet chodeb je vysoký, a počet těch, takže když přijdeš ráno, tak povídáním po těch kancelářích celkem příjemně strávíš čas do oběda. Pak jsem cigáro povídá. Pak si dáš cigáro. A pak vemeš tu cestu těma chodbama zpátky a je po práci. Takhle nějak to s Pavlem fungovalo. Všichni ho měli rádi. Ne, to je pravda, jo. Pavel je velmi oblíbený. Jenom ty pracovní výsledky... Ne, promiň, Pavle. Já se neslobím. Naopak, dal jsem mi práci, se není potřeba, ale z toho taky vážím. Pozor, z toho taky vážím. Promiň, Pavle, ne, všichni ho máme rádi. Když tě zrovna vytočí. Prosím tě, cibuli spěníme. Jo, důležitá věc. To máslo je důležité, to máslo je klíčový, vej, tam to. Máslo, ale když na tom děláš cibuli, tak je vždycky dobrý do toho trochu kápnout oleje, aby se to nepřepálilo. Máslo má tendenci se přepálit, s tím olejem dohromady se nepřepálí. Důležitá věc, tady to vedle je zeleninový vývar, který už jsem si udělal dopředu. Čistý zeleninový vývar, cibule, mrkev,
petržel, rajče, nic. Zeleninový vývar, který budeme potřebovat na zalévání toho risotta. Nenechte se rušit. on dobře vaří. Výborně vaří. Kolik si těch podkladů těch chlapů, co mě vaří? Jako vážně, ale. Všichni. Mirek, poprvé. Hele, abych vás jako takhle, abych řekl důležitou věc, jo. Každý chlap dneska tvrdí, že umí vařit. To je pravda. On je rozdíl mezi vařením a domácím vařínkováním, jo. Vařínkování spočívá v tom, že si něco smotáš a většinou se to dá nějak jíst. Hele, když nakrájíš kuře a hodíš to ze zeleninou na pánev, tak to nějak dopadne. Jo. Asi k tomu tatarku a... Vařínkování. To je jako domácí vařínkování. To já nedělám, ale dělám jako prvotřídní recepty. Já jako vařínkování neprovozuju, takže... To dělám já tady. Vařínkování neprovozuju. Tohle to je starý italský recept na prvotřídní houbový risotto. Tak, jak by mělo v Itálii být. S tímhletím risottem si ostudu v Miláně neuděláš. Když smotáš jako mraženou zeleninu s uvařenou rejží a nakrájíš do toho kuře a zasypeš to ajdamem, tak je to taky risotto, no. Ale to já nežeru a nedělám. Mirek by prostě v Miláně by nevařínkoval, Mirek. A co se mi na tom líbí? To se nám vysvětlil to své vaření. Takže chlapi, který umějí vařit, a pak ty, který provozují domácí vařínkování. To je dost podstatný rozdíl. To promiňte. To řekl krásně. Krásný. Co maminka na něj? Ještě tady nebyla. A tu se já musím taky pozvat, hele. No právě jsi tady jako dřív, po mně je to, moje máma. Já se toho vážím, ale po mně je taky těžký, víš, to musí gradovat, ta show musí gradovat. Po mně může přijít už jenom tchyně. Nebo Krystalová. Nebo, no, tak to, vidím, že, ale máte, vidím, že máte výběr, to je hezký, to je hezký. Krystalová. Musím vám pochvat i výběr hostu, ještě žije. Já nevím právě. Tak se s tebou soudí, ne? My se soudíme ještě pořád. Tak se radši o ní nebudeme bavit, ne? Já nevím, ale já se jako snažím jako o ní nemluvit, že se soudíme, ale to dlouhý soud, táhlej soud, tá, už dva roky se soudíme. A už jsi vyhrál nějaký soud nad ní? Teď nad ní ne, a teď jsem vyhrál nad Vojtou Filipem. A to kdo? To je šéf komunistů. Hele, prosím tě, krájím tady ty houby na kousky, jo. Podívej se. Na takhle velký, jo. Takhle velký kousky, jo. Jasně. Za A ty houby se jako stáhnou a za B, když je někde houba, jo, tak by to mělo být o té houbě, jo, aby tam byla cítit. Osmahnu tu rejži s tou cibulí. Asi, hele, u rejže je relativně jednoduchý počet. Jedna hrst je jedna porce. Tak to... Takže já jsem tam hodil asi tak 30 deka, což jsou tak 4 porce. Jedna hrst, jedna porce. On fakt nevařinkuje. Se mi fakt líbí, že to jako, fakt jako on to nepřestíná. Fakt umí vařit. Jo, nevím, jestli nejsou tam... Nejsou. Co? A pěkný to houby Tříčan. Pěkný. No to vypadá jako tam, ne, tam nejsou mravenci. To nejsou červy, to nejsou červy, to je v pořádku. Ta houba prostě má takovou, ona je moc veliká, má takovouhle konzistenci, jo. To nejsou červy. To... Bedla to není. Ne, to je hřib. Hřib to je, ano. To je velký hřib. A jak je to velký, tak to samozřejmě má trošku konzistenci. To je v pořádku, ono se to tam svaří. Já teda mám rád, když je něco s houbama, tak tam mají být kusy hub. To risotto je jako dobrý udělat z těch sušených, že naložíš ty sušený do vody, to je dobrý, protože ono je to nakrájený opravdu, když to koupíš, ty sušený, když si to děláš, tak je to tak akorát. Tady to budu dělat s většíma kusama, to je jako schválně, aby tam prostě byly cítit ty houby. Myslím, že to spěněš na to másle, hezky, jako když má jako, když má vařínkuju. Právě jsem se chtěla se to, jestli vaříš. Vařínkuju, ne, já jsem typický Mirku vařínkovač, jo. Já vařínk, jsem typ ukázkovej vařínkovač, jako musím říct. Jako to Mirek mluvil, jsem se úplně tady červenal, dělal jsem, že mi to je ukradený, ale myslím, že si jsem poznal sám sebe. Vařínku. A co umíš uvařit? No blbý, no, udělám si párek, mám rád krymskou hostici. A co umíš vařit dětem? Máš dvě holčičky. Dětem. Umím v rýžovaru udělat rýži, což je bomba, že koupíš grilovaný kuře a uděláš v rýžovaru rýži. A jak ukázkový vařínkování, a proč to musíš dělat v rýžovaru? Já jsem to viděl, tu věc, ten... No. Ale je to jako proč to... No protože to zavřeš, že jo, až tam... A ono se to fakt udělá ta rýž, jako že se udělá. Ale ona se ti udělá normálně v hrnci, jo, když hodíš cibulku nebo něco. už to jsou gastronomy. Ty to neumíš nakrájet, tak to děje bez cibule. Normálně až trochu másla, posmahneš na tu rejži, no, aby se to ohřálo. No, a teď je, hele, tam je jedna věc, jo. Když vemeš, kde je nějaký hrneček, nevím. Když vemeš jeden hrneček rejže, tak na to dáš 1,5 hrnečku vody. Ale musíš tu vodu mít vařicí. A už jsem tě si jel. Vařicí, hele. Osmahneš jeden hrneček rejže, no. A 1,5 hrnečku dáš do rychlovarné konvice. Uděláš horkou a teď bacha, naléješ to na tu rejži, ale prosím tě, nečum do toho, nebo se popaříš. No, musíš jako z dálky, naléješ to tam z dálky, no. A pak to necháš dojít. No. A to je ten rejžovar, jako...
prostě tam ten tak mi vařit, no. No, takže tomu videovadu udělám to rejži. Ona tam jaké skrzky nakýne v tom. A k tomu kuřeti koupenému, to je vlastně bomba, že jo? No. Nebo udělám ty párky. Jo, teďkon to zalejvám tím vývarem. Tím vývarem trošku. Jo, tím vývar se dělá kvůli tomu to podlejem. Já jsem si říkal, proč to udělá tu polívku. Jo. To jenom je, to se mi líbí, no. A hodím tam ty houby. To by děti čuměli takhle vařil, no. To je pak ale hezký. No ne, nenechte se rušit, jo? Ty máme pak je praktický. No. A co domácí práce nějaký? Jako jaký dělá Mirek? No. Všechny líp než já, on umí i líp vytírat než já. Ty v městský řekne, když já i když luxuju a snažím se luxovat, pozor, tak to vždycky je špatně prostě. Já jsem jako vděčná za jakoukoliv práci, tyhle co udělá muž. Tyhle ty kusy jsem asi přehnal. Já to bude houbák. Ale Mirek fakt jako, seš takovej jako uklízivej. To jsem, hodně. To je hezký. Tak až moc. Takže on vaří a ještě uklízí. No, ale metá. To je super, ale. Já říkám, prostě neuklízej, zítra mi přijde uklízečka. Včera večer, když jsem vařila, tak jsem říkala, neuklízej, mě přijde uklízečka, takže když mi má přijít uklízečka, tak já třeba 3 dny nemiju nádobí. Ty, tak já se stydím s tou uklízečkou. Já bych se předtím styděl s tou uklízečkou. To já vůbec. A Gáta samozřejmě kecá. Ne, včera si naklidil kuchyň tak, že ta uklízečka dneska si myslela, že přišla někam jinam. Já nemám rád, když ráno vstanu. A je to je tam bordel. A je tam jako bordel a já si v tom dělám kafe. To radši těch čtvrt hodiny před spaním to nějak pouklízím. Takhle, pouklízím to tak, že to někam skovám. Pařinkuješ prostě. A to je super vlastnost. No. Mě teda manželka byla týden pryč a mě vždycky ten byt jako na mě zaútočí. Útočí přes ten dřez většinou. Ten byt útočí přes ten dřez, možná koupelna, možná ložnice, možná obejvák, ale po 4-5 dnech si ten byt pro mě prostě přijde. A mě jako schramsně a zaútočí na mě strašně. No. No. A to tak jako obdivuhodný. A děláš něco doma, pomáháš jako Verunce? Pomáhám Verunce, umím vyprat, neumím moc tou pračkou, ale umím jako vyperu. Vyperu. A co je na to umět vyprat, jako ty vole přijdeš, dáš tam prádlo a zmáčkneš knoflík? No, knoflík, já nemám ten program někdy zkusím. Potom taky musím pověsit, tak aby to bylo jako důstojný. K tomu praní, jo. No. Já to jako tomu moc nerozumím, jo. Ale pračku jako pustit umím, jo. Tak chlapi, který 10 let se starali o domácnost, tak to nějak musíš dělat. Mám samozřejmě paní hospodyni, teď to s Agušňák prostě snažíme se skloubit, která hospodyně je lepší, ale... Pro mě jakákoliv. Prostě paní, která chodí 3x týdně, ale čas od času samozřejmě musím něco vyprat. Já umím program na 30 a na 40. To je dobrý. Zjistil jsem, že 30 málo kdy něco obarví. Jo, a dám tam trochu víc toho prášku, protože si říkám, vyrábí dobrý prášky a to. Takhle to nějak vidím, vřele doporučuju. Prosím tě, teď do toho risotta. Já jsem tam nechal zatáhnout ty houby. Dobře, Aguš, některý ty houby tam nedám, dám jich tam je trošku míň. A teď to zaleju bílým vínem, jo. Takhle sprutka, jo. S bílým vínem, tak já nevím, 2 deci. Teda, jo, to je výborný španělský víno tohle. U toho vína platí pravidlo, že když bys to nepil, tak to tam nelej. Jo. To je dobrý, největší voprus je, když koupíš nějaký polokrabicový hnusný víno, pak se s tím tady děláš a naléješ do toho prostě kyselou... A má to vliv, jo? Že to víno je fakt jako horší, tak to chudí. Je to starý italský pravidlo tohle. A hele, jako to jídlo... Každý jídlo dá hrozně práce, to ženský jako vědí. To prostě, že jo, já nevím, jídlo za půl hodiny, to je nejmíň. A půl hodiny času se něčím, abys to pak zmršil nějakou špatným vínem. Prostě, jako kyselou srágorou. A to máš pravdu, a to se děje v těch domácnostech u nás. A to máš, a co, mám dobrý poučky. Mirek umí vařit. Výborné je. Vařit, uklízet. Ty mě chceš prodat, Aguš? Děti, oddávám čtvrtky, úterky. Ty mě chceš prodat? Tak. Já myslím, že málo kdo, ale že ty oddáváš. Nebo ne, já mám narvaný termíny, opravdu. A koho nejznámějšího si oddával? Hele, no, oddával jsem Nikol Štíbrovou, Martina Fenina. Martin Fenin byl dobrý, ten tady byl a hodně věcí mě naučil. Fakt. Na mě Martin Fenin čekal 5 hodin. No to je pravda, ale to je 5 hodin před kinem s takovýmhle velkým plišovým medvědem. Teď dostal jako kousek od Agáty, jako teď dostal fakt jako školu, musím říct, A já jsem před to kino nepřišla. Čekal 5 hodin s plišákem před kinem, marně. Já jsem ho odal s policistkou. Byl tady a já jsem se ho ptal, hele, Martine, těch průserů, co jsi jako udělal, jo, mrzí tě to nějak a on ne. On je bohrovný. A udělal bys to znova? On říká, ne, neudělal, to já chápu, že jsem udělal průser. Akorát jsem to já
A byl jsem to já, tak přeci nepopřu sám sebe. A no. Já jsem říkal, hele, to je docela dobrý, jo? Já se za spoustu věcí v životě stydím, ale byl jsem to já, no tak nepopřu sám sebe. A to bylo hodně jako dobrý. To je hezký, Mirku, a dokud nejsi šedá eminence klubu, kde Martin Fenin hraje, víš, to by si, kdyby si byl ještě zároveň... On hraje v Řeporích. On hraje v FK Řeporie a musím říct, že jsem ho rád oddal ze státní policistkou, která má pistoli. A ohlídá mi, aby on přišel na ten zápas, tu sobotu ráno, střízlivý, čistý a tak dále. Ale je to hrozně fajn klub, musím říct. Hele, a jak on se s tím popral, když hrál jako v těchto dobrých týmech a najednou je v Řeporích? No, to víš, no on tak... On hrál ve Frankfurtu. Hrál ve Frankfurtu a nejenom tam, jako to byla bundesliga hvězda. Je to velmi zvláštní a my jsme dělali tiskovou konferenci. On úplně nenáviděl fotbal, když mu bylo 30. Toho úplně nenáviděl fotbal. To vlastně byl zázrak, že se vrátil. A když se vrátil u nás, tak tam byl, přijel Ufa, přijel Barry. Bylo vidět, tak jsou lidi šťastní, že on nás zase jako hraje. Ale zvláštní případ kluka, který to fakt jakoby prochrup. To šlo ještě chvilku. A nejhorší, že on, když... No poslouchej, nechci ti do toho mluvit, jo, ale ten, jak ta rejže nasává ten vývar, jo. No, kouká mi to dolejváš tím vývarem. Tak se to tím musí, ne, to je právě ideální jídlo na povídání, jo, tak se to tím musí jako dolejvat, jo. Když to uděláš z těch hub, které jsou sušený, tak se to tak neobarví. Ale to nevadí, vám to nevadí, že to bude obarvené. Ne, vůbec. Ne, k tomu obarvení jsem chtěl, že se mi líbil tvoje poznámka s tím praním, protože opravdu na těch 30 nemusím řešit, jestli tam dávám bílý a ne, takhle, řešil bych to, jo. Řešil bych to. Já jsem Aguš pral na 30 a měla tam sportovní oblečení, růžový, jo. A já jsem, a takový teď to... vypadá, že já už ani neperu. Ale prosím. Takovýhle detaily jako neznamená. Ale není to zajímá, ne, to zajímá, chlapi, to zajímá. Počkej, a já jsem si myslel, že to sportovní oblečení většinou nepouští barvu. Jo, to je takový to... Tam zpátky, furt dokola. No. A dal jsem si tam svoje krásný bílý slipy. Zdovozu. Musel jsem je vyhodit, zdovozu. Protože z toho byly růžový slipy. No. Že jo, Aguš? Nosíš růžový slipy? No prosím, a to je další, a co, já mám tanga pánský. Ne, ale mně se to líbí, já jsem ti je vybrala. Mně to přijde super, když chlapi nosí barevný slipy. Růžový. Růžový. Dneska se dovídáme zajímavé věci. To... Já třeba blbě věším prádlo, to jo, musím jako říct. Blbě věším. Myslím tě, můžete se bavit o něčem jiným. To je zajímavý téma. Tak mi řekni něco, nějaký drby ze show businessu a tohleto. Nenechte se rušit, já budu strouhat parmazán. Tak Agáta s tím soukupem, to jo. Nevím. A mně se to mi líbí. To? Ale mně se to líbí, jak je to tak jako, musím říct, to je téma, je to velký téma, musím říct. Tohle je sýr Grana Padano, můžete použít parmazán. To se mi líbí, ten výběr toho síra tvýho, že jsi to fakt jako vybral. No, italský recept. Grana Padano? Padano, to je tvrdý italský sír. Nebo parmezán, podle toho, co seženeš. Na to vaření to je celkem jedno. Jo. Kdybych byl v Miláně, tak ti nebudou nadávat a říkat, že tam patří pravý parmezán, což nepochybně patří, ale sír Grana Padano je naprosto v pořádku. A to si říká z toho Miláně. Ten nevařínku je jenom, ten, že ví. Grana Padano. Fakt vám nevadí, že to bude obarvený to risotto těma houbama? Nejsme v pořádku. Nejste z cukru. Nejsme z cukru, přesně tak. Máte hezký ten interiér. Pojď si tady podívat. Ježíš, a fakt jo. Tady si můžeš natáhnout. Tady je pár časopisů. Máte to pěkný. Máte to... Dokonce tam je i titulka, kde my nejsme. Ne, kecám, není. Ne, máte to moc hezký. Máte hezký i ty titulky. Vlastně to jsme opravdu dělali s těma vousama. Fakt mu to sluší. Musím říct, že mu to sluší. Já jsem se totiž taky dneska nevoholil schválně, že jsem věděl, že Mirek prostě teď jede ten styl, že vypadá dobře, tak jsem se taky se nevoholil. Já myslím, že to těm chlapům jako pomůže v určitém věku. Já jsem přišel a říkám, jsem to tady viděl, říkám, vypadáš dobře, ty vole. A on si myslí, že dělám srandu, že samozřejmě. Ale on opravdu vypadá dobře, co jsem říkal, ale to není pravda. Blbý, já mám šedivý fousy. Ano. Opravdu mám šedivý fousy. To je vidět. Jo. No, tak letí, roky letí. Opravdu nemám šedivý vlasy, tím jsem se vždycky jako chlubil, ale už mi skoro žádný nezbyly. No. Takže ono to bohužel prostě ztrácí kouzlo. Já jsem se chtěl chlubit tím, že mám šedivý fousy a nemám šedivý vlasy, ale bohužel to ustupuje. Kdyby o vás byl film, tak ho hraje Clooney. Dneska už má, ho hraje Clooney. No. Nebo já bych mohl hrát Clooney. Do prdelka v hlasách, jako. Má to tady hezký paraván. No tam se já převlíkám, tamhle boxujem, teda neboxujem, mohli bychom boxovat. Fakt hezká dekorace, musím říct. A ta fotka se mi líbí. Asi protože tam je Mirek, že jo? Ano, tam. Protože tam je Agáta. Ale, tak prosím tě, jak ti probíhají soudy s tím, s kým ses to soudil? Teď jsem dobrý, protože teď nemám žádnou trestní věc, což je u mě velká výjimka, že nemám žádnou trestní věc. A teď se soudím jenom s Krystalovou, vlastně už. A ještě si soudím s tou nějakou s tou... S Zděkou Paruk Kosovovou. S kým?
byl taková falešná novinářka, jsem napsal vodní zlodějce paruk, že zlodějka paruk, když se, tak se spolu sousoudíme. Ale mám jenom vlastně dva civily, mám teďka dva civily, což je krásný, krásná bilance. No. Čekaj, už jsi někdy fakt jako musel někomu něco zaplatit? Teď jsem platil Marku Vítovi 100 000. 60, pokuta 40, ale... náhrada. A proč to... A hezky tam bylo, že jsem napsal... Prosím tě... Já byl takový můj oblíbený film Vlk z Wall Street. Já jsem to několikrát říkal a on má podmínku, jo, a má domácí vězení, nějakou detenční. Prostě. A stejně? A pije tam nealkoholický pivo, jo. A přijde tam jeho kamarád Donny, říká, co to piješ? A on říká Leonardo DiCaprio, no nealkoholický pivo. A proč nealkoholický? No potom se nebožere, kdyby přišla kontrol. A když ho vypiješ hodně, a on říká, no tak... Tak se ožereš? A proč to piješ? Ne, mě zajímá, proč to jako děláš. Jo? Proč stolkuješ Marka Víta, nadáváš Kristelový a jdeš kvůli tomu k soudu? Jo? Proč to jako děláš? Protože přeci musíš vědět, že půjdeš k soudu. Já nevím, komu je příjemný jít k soudu a říct, dobrý den, vážený soudy, já jsem tady. A oni řeknou, jste obžalován z trestního činu pomluvy, hrozí vám pokuta, trest odnětí svobody a tak. A ty tam budeš říkat, já jsem tady, protože si myslím, že Kristela je kráva. Je to jako nezbytně jako nutný, jako ne, jestli je to jako nezbytně nutný, jo. Není to nutný, možná to je, protože jsem jimi posedlý. Já jsem byl na terapii tmou, jsem byl ve tmě, já jsem si spoustu věcí uvědomil. A já jsem si tam uvědomil, chceš trochu posedlý tě Markem Vítem, Pavlíku, co? Jo, to chceš, no, jako no super, právě, jako. Ještě super. Bychom měli říct, ale divákům, kdo je Marek Vít. To je všichni věděj? Nevědí. Právě. Řekni, kdo je. Já to taky vlastně nevím. Marek Vít je vlastně bezvýznamný podvodník, prostě no a hotovo. Víš, kolik takových běhá po. A on měl za ženu nějakou slavnou holku? Jo, Čejkovou Mirku, no. Už jsem to uznal. A odvolací soud, druhý už tak... No, a Alex Čejka, její manžel, po kterým se jmenuje, je z Mariánských Lázní, je to můj kámoš. Jo, byste... Já jsem se leta neviděl, ale to je dobrý kluk. A zase mi líbilo, že mi soud odvolací druhý už krajskej, když mi snižoval trest a dal mi ho ten trest, ale snižoval mi ho, tak mi řekl, i Marek Vít má právo na důstojnost, pane Novotný, abyste to... Já jsem odcházel, říkám, Ale legrační bylo, jsem šel od toho soudu a tam byli novináři a já říkám, když mě odsoudili po druhý za stejnou věc ukrajinský, jsem recidivista, ano. Říkám, Marek jako právník potvrdí... Počkej, a chodíš na nějakou terapii? Prosím tě, uklidni se zase. Ale měl bys. Jsem, ale prosím tě. No tak to není normální. No, ale proč zrovna a to vztahuje... tenhle... Já jsem přesvědčený o tom, že to má smysl. A, jako, a, co a každý, chceš, a každý co něco do... má, každý něco má. Já vím, ale co chceš jako, čeho chceš docílit? Aby ho zatkli. Jako za co? Za to, že si vymýšlí, že mu patří Barcelona? Ne, za to ne. Máš hezky ty nechty, Agáto, co jsou tvé nechty? Ne, to on ti tady prostě vysvětlil svoji psychickou poruchu, chorobnou mstivost. Už jsi byl stíhaný za domácí násilí? Ještě ne, to je mě by to jako zajímalo, kde jinde se to projevuje. Jo? Protože to. Když seš magor, jo, když seš jako magor a rozhod ses... Tejrat Marka Víta a seš kvůli Markovi... Nepálí si tam něco. Ne, Markovi Vítovi ochotnej jít k soudu, přičeš Marka Víta vůbec nikdo nezná, že jo? Kromě tebe a tvojich kamarádů. A jdeš k soudu a riskuješ, že to... A jestli se tato uchylka projevuje i jinde. Ne, třeba, že napadáš lidi na ulici, nebo biješ ženu, nebo necháváš děti na balkoně... No, probrali. Ne, děti na balkoně v zimě nenecháváš, jako... Ne, už jsem strašně samostatný. Tak, Agáta, tak to vypadá to jídlo, tak to bychom měli justici, bychom měli. Strašně krásně to voní. A opravdu musím říct, že to hezky voní, až jsem... No, ono asi ještě nebude... Jak ty, a ta rýže se vlastně uvaří, já jsem tam jak blbec, jo. Ta rýže se vlastně uvaří v tom vývaru. Ano. Jako kdyby si vařil ve vodě, tak ji vaříš na pánvi a ve vývaru. Dobro. Je to jako rejžovar v podstatě. Jako je rejžovar. Pozor. Lepší rejžovar to je, to, milánský, ale. To risotto na závěr, ještě to není tady. Není. No. To risotto na závěr, až se tam dá ten parmezán, a ono tom udělá jako krém, jo. Dáš tam opravdu... Takovýhle množství nastrouhaného tady toho síru tvrdýho. A máslo trošku. Tak on je slaný, jo? Takže se solí teď opatrně, aby se to nedosolovalo v průběhu, protože ten sír je dost slaný. Takže na první dobrou chutnalo ti to? Jo. Rozumím, my tady vždycky ještě takhle při tom vaření řešíme, jo, bulvár. Jo. Já bych byla hrozně ráda, protože což všichni vědějí, že ty jsi byl bulvární šéf-redaktor tisíce. Bulvární časopisů. Král byl. A kdo je teď bulvární král? Mirek Soukup. Tak, Mirek Soukup je teď bulvární král. To je oficiální stanovisko městské části Praha Řeponej. Tak už můžu ještě před tím bulvárem. Já bych tady chtěl říct jedno zásadní prohlášení. Praha Řeporie
městská část Praha Řepory je nádherná část Prahy. A vy jste se jako, jste se navzájem dohodli. Už mluví Mirek. Je nádherná část, úplně kouzelná. To je prostě neuvěřitelný. Sjedeš z toho kopce na to náměstíčko v Řeporích a přijdeš si, že seš prostě v jiném světě a přitom je to 10 minut do centra, jo. A to je neuvěřitelný. A to je překrásná část Prahy. On tam dělá starostu a my tady na Barandově, je to odtaď 5 kilometrů, si přejem, aby Řeporie zůstaly nádherná část Prahy, aby se tam nevystavěly ty obludný prostě baráky, protože teď se má všude stavět, nebo co jsem slyšel, že pak to bude levnější, nebo já nevím. Přesnás, jestli mi tady slíbíš, že tam nepostavíte ty obludy v těch nádherných Řeporích, to chráníme, no, tak my si tady přejeme, aby si byl zůstal starostou. Děkuju, Mirku. My se snažíme chránit Barandově. No, my se snažíme chránit to mezi tím Barandákem a těma Řeporiemi, ten Prokopák, že to Prokopský údolí. Je to hrozně lukrativní část teď jako Prahy, ty místa. A je ten teda obrovský zájem, no. Je to fakt těžký teďka, no. Tak prosím tě, tak ten... Hele, fakt jako pecka. Promiň, Aguš. Ty si tady opravdu takhle navzájem to pochlebujete, já si příště pozmu nějakou holku. Hele, Zagorová, Žilková, no je to jasný, furt jako jeden, no. Jo, ta mortalita, jo, vidíš, jak ten tam... Češi milujou tu smrt. Oni to prostě milujou. Tu Češi to milují tu smrt. Nejde o tu smrt samotnou, jde o i ty věci okolo toho. Ty pohřby, jo. To je prostě dneska ten Čech musí mít pocit, že tam je přítomen, jo. Dneska už se ani nepohoršuju na tím. Hele, já jsem udělal modní policii z pohřbu, ještě jsem dělal Spy, to je zaniklý časopis. Já udělal jednou modní policii z pohřbu, pak mi to přišlo už prostě moc. Dneska to je standard. Dneska někdo napíše, protože co měl na sobě, nikdo se tomu nediví, tenkrát to bylo, co si to dovolil. To je šílené, jo. To si, a tak to prostě je a smrt prostě prodává, a co je maminka pak ji prodává. A prostě jak se dělají jako dobrý titulky? Hele, co to musí obsahovat, aby jako to prodávalo? No, když je to časopis, jako lesklý časopis, tak ten vždycky říkal, Antonín, musíte být jako zmrzlina, to důkaz. Pojď se na vás vlastně s Antonínem, tady máte, se, jo, to máte, vy to máte, fakt to máte já pěkný. Já nejsem Antonín, já jsem Jaromír. Promiň, s Jaromírem, s vámi, jo, to musí být. Ne, mně to je jedno, říkaj mi třeba Karle, to je v pohodě. Romane, podívej, jako zmrzlina, jo. Jmenuji se Antonín, říkaj mi Karle a... Ukyjte se na ten exkluziv, máte fakt moc pěkný, jako zmrzlina. Musím se chtít volíznout do titulku. A to je, počkej, ale Roman má... A ty, když vidíš jako titulku z pohřbu, tak se chceš volíznout? Ne, já se bavím o časopisech, jo. On říkal o časopisech. Máš tom exkluzivu, fakt máte pěkný titul, tak to má, takhle to má vypadat, je to fakt pěkný. A líbí se mi i papír, který používá Mirek na ten časopis. Není to dneska už se ti snahy... V pořádku. No a na u těch novin to víš, no hele. Hlavně tam byla nějaká ta smrt, taky to neštěstí. A jestli jak pořád prodávají ty stejné tváře. Musím teda říct, tvoje matka, hele, to jako frčí, jako Veronika Žilková je opravdu takový tý top ten. To jsou třeba lidi, kteří připadají, jako by, ne říkám tvoje matka, out dávno, taková Dagmar Havlová třeba, Miloška Šofránková, no, furt, hele, tvoje matka je normálně v top ten a Veronika teda frčíte, musím říct, jako vy dva a matka. Hele, a proč nejsou mladí lidi? My jsme se o tom s Jaromírem bavili, proč se nedávají jako mladí lidi na titul těchto novin? Je to proto, že ty mladí lidi si nekupují noviny, nebo je to... Mladí lidi si nekupují noviny, ale když se podíváš na ty online bulváry, ono to jako není jako moc, jako, ono to jako není moc lepší. Mladí lidi se moc nekoukají na televizi, to ti potvrdí Mirek. Ale není to pravda. Už je to lepší. Ale člověče, jako, to jsou takové pověry, že lidi mají, že mladší lidi koukají na Netflix a televizi nezajímá. Člověče, není to moc pravda. Jako vyloženě teenageři na to moc nekoukají. Ale jako lidi v okolo 25. roku, tak už jsou tam zastoupený hodně. Je to normálně, že oni ti řeknou, že se na to nekoukají, ale koukají. A koukají. Aha, vidíš. A to je dobře. Hele, Aguš, já myslím, promiňte, že vám do toho skáču, jo. Já myslím, dobře. Že už se pomalu asi pokud... A to se mi hrozně líbí na tom blesku, že jede ty energie, jo. A ten bulvár už, jo, že ten... Tady třeba vidíte pozitivní roli bulváru. Bulvár je jedna z mála právních porad levně, to málo to jakoby přizná, jo. Bulvár dávali tam levnou právní poradnu. To, že hrajou ty energie a někdy lidi čtou jenom bulvár, dívají se jenom na, jo, sledují jenom, jo, mají tam jenom tu, nebo říkat, tu stanici a bulvár. A ten bulvár je strašně důležitý právě v tom, že těm lidem vysvětlí energie, druhý pejzu, to je strašně důležitá role bulváru, je levná právní poradna, že se málo kdy se to akcentuje. Já myslím, že už to je. Ta rejži by měla být al dente. Já myslím, že už je akorát al dente. Všichni si u té tvojí matky, hnedka tadyhle vražda, jo? Jak je prostě, jak ta smrt tam musí být zastoupená, jo? To je taková zajímavá. Promiň, počkej. Promiň, už jsem zpátky. Je to al dente? Mluví italsky u toho, Mirek, jsem mluví, jak to mluví italsky. Já myslím, že jo. A teď jo, do toho risotta dáme trochu másla. Proč? Aby to zjemnilo, to máslo v omáčku, risotto prostě krásně zjemní.
No, tak na závěr trochu másla. Ty do rejžovaru nedávej máslo. Dobře, dobře, no. Tak, no. Je to zajímavý, jako rejžovar. Já když jsem to... Já ho mám doma, když si ho chceš vyzkoušet. To? Ne, nechci. No, občas, jo. Jo. Že to je takový super věc. Že u toho nemusíš stát, nemusíš to míchat. Ale tomu přijdeš a on to buf, a je to tam jako jo. Ani to nemícháš, to je pravda rejžina. A ta rejže je dobrá. Je to plný dobrý rejže. Já se přiznám, že pro mě, já to nemám rád, já jsem úplně tradiční jako ten. Pro mě vrchol techniky, který jsem ochotný akceptovat v kuchyni. Ne, že bych věděl, že rejžovary a různý nějaký párovary a tohle to neexistuje, jo. Já vím, že to existuje, ale vrchol techniky, co jsem ochotný jako akceptovat, je mixer. Já prostě jinak jako krouhání zelí dělám nožem a takový. No, krouháš ručně, jo. No, jasně. Hele, a teď do toho... Tak ty důležitá chvíle. Dáme ten parmazán. Tak asi tak takhle. Já bych to viděl nějaký... A už se to nevaří, jo? Teď to tam necháme rozpustit a budeme přidávat ten parmazán, dokud to nebude prostě krémový, jo. Oni ten parmazán je, nebo tohle to je teda ta grana padáno, je jako slaný, jo, takže by to mělo dochutit. A trošku tam možná... Ty si pohraje, vejte mi, regulej. Fakt líbí. Trošku pepře. A už dost, fakt. Tak to ocením, že to u těch chlapů to není úplně, to, úplně standardní. Prej to, jako jsou lidi, kteří se nechají najmout za prachy. Prej i ty kuchaři z těch show různých. Že pak ti přijdou domů jako uvařit, jo? Ne, že nemají restauraci, jasně, jasně, jasně. Ale ty si je jako objednáš na sobotní večer, nebo přijde maník, který ho znáš z televize. Řekne pár frků. Řekne pár frků a udělá ti jako risotto. Ty zaplatíš 5 litrů a on je zase pryč. Ale ty už nemáš večer čas, aby si tohle dělal. Já jsem chtěl Novotnej právě. Takhle co připátku. Novotnej. Sobotu večer máš pravda volno. Odpoledne večer, máme skvědu jihlavu. Ale jak se to rozpustí, veď? No. Máš tu mističku, ani ne? Má to opravdu dobře. To máš opravdu... tu mističku, jak se to ochutnávala? Jo, tajno. A to opravdu vypadá dobře. To takový ty televizní jídla a jsou televizní, taky jsou k jídlu. Ale ještě když my tady vaříme hrozně levně. Takže třeba tohle risotto vyjde... No, kolik to má tak pořizovat? Hele, já si myslím, že opravdu ty 4 porce, sýr, parmazán, který tam nedáte celý, ten stojí 40 korun, rejže 30, je to do 100 jídlo. Houby si nechajte lese. A ten sýr? No to je ten sír, no, tak ten 40 korun. Jako když si koupíš jako 4 roky zrající parmazán, tak je to drahý, ale ten grana padáno na to vaření, prostě dneska je běžný sír, to má v každém restauraci, v každém supermarketu. To není jako, není jako luxusní, to jako... Není to úplně dietní tohle, ale... No dietní, no, tak je tam trochu síra. Zeleninový vývar, tak to... Já to nedoporučuji teda to risotto zalívat úplně jako čistou vodou, jo. Určitě to musí je horký. Když to zalíváš, tak to musí je horký. Nezalívat to studenou vodou, to pak fakt jako nefunguje. A proto jsi udělal takhle ten... Aha, proto máš ten vývar takhle furt jako udržuješ v tom. Jasně. Jsi se líbá je všimnul, já jsem si říkal, proč tam má furt tak jako přivařit ten vývar, to je proto. No, aby byl horký. A takhle bych to asi... Detailista, jo, fakt se mi líbí, jako opravdu. A s láskou vaří. No hele, tak dobrý, tak vaření máme. Jako myslím, že diváci to tady celkem, že jsme je úplně nesprudili tady vařením a že snad to bylo pochopitelný. Máte hezky ten toustovač, mě líbí, já mám toustovač. Nemusíte na ten název. Ne, počkej, to jsem já se nechci chválit, zase pozor, zase. Nám máte nejhezčí, Jaromíre, nejhezčí logo, co jsem viděl u celých pořadů, fakt se mi hrozně líbí. Název je jaký moc pěkný. Líbí se mi to celý pořad, fakt. A už jsi na někdy koukal? Počkej, ještě jsem vás neviděl, ale mám chvál jako na nás, jako dva. Já se říkám, hodně potkám s lidmi, jsem v kontaktní kampani. A to upřímně to říkám, jsem v kontaktní, ale viděl jsem vás s panem Soukupem. Říkám, ty vole. Takže ty zase chodíš po těch řeporích s těma svýma holčičkama nebohejma. Holky mi letos teda řekli, že teda nikam nejdou teda se mnou, že už je 7 a 11. A mám ta starší, už má jako svoje jako zájmy, je v 6. třídě, Laura je v 6. třídě. Teď je na škole, přijde, blinkala, já nemám rád, co blinkala, nějaká po mně, měla papriku v risotu. Papriku v risotu, no tak jistě. No, to nebylo risotto, jo? To no jistě. Rejže jsou. Teď jim dětko šarabarotce, že jo? No, beruška, no. Jsou veliký, no. Tady Merku, vypadá to skvěle. Děkuju. Je, tady jsem ti kidnul. To nevadí. Když máte takové bylinky. Manžek má jakýkoliv bylinky v kuchyni, to máte, to se mi líbí. To je bazalka vla. Řekla bylinka, že jdeme na tý předhrádce. Děkujem, Merku, děkujem. Tak to jsem nevěřil, že to bude mít. To jsem si myslel, že bude to vaření pro kameru. Dobrou chuť, Agáta. Dobrou chuť. A Mirek, normálně, to se mi fakt ale líbí, jo. To fakt dobrý. Mirku, máš to fakt dobrý. To jo. Fakt čumím. To jsem si myslel, že se jako tady jako jíst jako nebude. Že přeci jenom
To uvaříš jako v televizi, ale pak to... Ne, mně se hrozně líbí u některých i těch věhlasných kuchařů. Jsi to všiml, veď? Jak tam nakrájí třeba čerstvý rajčata, což víme, že když se vaří, tak to pak není vyloženě červený. A pak ukážou tu pánev, která je úplně červená, což víme, že to stopli. Nalili do toho rajský protlak, aby to bylo hodně červený. A pak říkají, že tohle je fakt jako natural. Tohle bylo poctivý vaření, musím říct. Tady to všechno uvařil Mirek. A je to dobrý to jídlo. Já nemám jako slov. To jsem fakt nečekal. To jsem čekal, že bude nějaký takový to televizní vařínkování, že to skončí. Ale uděláme se takovou heslo, jo. Je vaření a vařínkování, jo. Mirku, máš to výborný. A ty houby z těch Říčanů jsou taky výborný. Všechno je výborný. A Mirek je krásný. Agáta, toho bych se držela. Agáta je nádherná. Agáta, abych se ho držela. Agáta je nádherná. Je hodná. Umí pár. Vařit, nevařínkuje, umí vařit. Fakt? To se ktož umím. Jo. Není to vařínkovačka, ale... Já když budu někde vařit. Mm. Umí vařit. Včera dělala líčka s bramborovou kaší, omáčkou na červeným víně. To si nesraním. A fakt teda jako top of the top. Tak to je super, to pamatí moje žena taky. Dělá líčka, jako, ale ona si s tím dá práci, to fakt té troubě bylo, já nevím, jak dlouho, 5 hodin, nebo... To dělá manželka, až je takový dlouho táhne, manželka, jo. Dlouho vaří, dlouho to... Takový zvyk, i kuře, blbý kuře. Tam nechám se 2 až 4 hodiny, 2,5 hodiny. Mě vždycky jenom jako mrzí, že to stojí hodně jako té elektřiny. Bych potřeba vypočíst, kolik stojí ta trouba. To už taky poslouchám teďka. Nechám ji puštěnou vadou, když si čistí zuby. Už taky pak poslouchám. No, taková je doba teďka, že? No. Co energie? Mě přišlo do školky. Ne, ty jsi... Ano. Pro mě, já jsem tě jenom chtěl, jak tady si adoroval ten blesk. Ne, adoroval. Blesk, že jako raději lidem s těma energiema. Jenom chci upozornit, že majitel blesku je skoro největší výrobce té elektriky, kterýho tady máme, jo. Takže ne, oni jako jedou podporu vlády, a to chápu, akorát jim to jako vyhovuje. Teď jsem viděl tu zkusku, tam prezident Tykač, že jo, Křetínský, to jsem viděl, no. Trošku by to zavánělo spíš kartelovou dohodou, tak zkuska, než nějakou poradu, jak těm pomoct. Říkám, to už je skoro kartelová dohoda, ta partička, když tam sedí. To máš ale pravdu. No, tak. Já mám vůbec nerozumím, ale já si tak to nebudeme. Výborný to bylo. To byla jenom taková poznámka. Hele, přišla by do školky, přišla by do škola plyn, místo 70, mi přišlo 440, jako jo, škola. Říkám, ty vole, jako dobrý to zvládnu, jako my jsme se podle sebou ta vesnice, ale místo, viděl jsem na vlastní oči 77 zálohu, 440, říkám. Tisíc, jako starosta mluvíš. Teď se neviděl, jestli mluvíš jako rodič nebo starosta. Jako zřizovatel. V mojí škole přišla záloha na plyn, místo 70 400. Co mají ty lidi jako dělat? No právě, a co mají dělat ty lidi? I ta vesnice, jako my jsme bohatá městská část, jo, prostě hospodaříme dobře, ale takovej, co si prošel, takový starosta, takový opravdu těžký. Já mám jednu základní školu a říkal jsem si, ty brďo, mám kde brát, ale vím, že ne všichni, že mají kde brát, no. Není to jednoduchá ta situace, fakt jako není, tak jsem se jako uvědomil. Já potom jenom slyším, jo, 500%, ale pak jsem teď jsem to viděl na vlastní oči. Výborný to je. Strašně dobrý. Je to dobrý. Ne, a tak uznej, že to není jako drahý, ani moc složitý, jenom je potřeba dodržet nějaký ty postupy. A to, i s tím vínem se mi to líbilo, že tam dá to kvalitní víno. To by si věřím tomu. To by si zvládnul. Ale asi bych to zvládnul. Ale když koupíš ty sušený houby, tak oni do toho risotta jsou možná i trochu někdy lepší, ale je hrozná škoda, když je sezóna hub, tam prostě nedá samozřejmě čerstvý. Počkej, houbařka, no. To je jasný. Tohle byly velký houby, takže pustili hodně barvy, takže ono to risotto, když to udělá z těch sušených nebo menších hříbků, tak nebude takhle jako tmavý, ale to snad vás neurazilo, to nevadí. To je výborný. Já oznamím doma, dneska nebudu vařinkovat, dneska budu vařit. Ještě do krabičky ten zbytek. Ne, děkuji si, já bych si to mě vzal domů, ale... Neboj, zabalíme ti to. Já si vezmu nové na radnici, že si vezmu samozřejmě. Jedu rovnou pracovat, no. Opravdu vynikající. A když si nás tady pochválil, u tebe doma všechno v pohodě. Viděl jsem fotku na Facebooku s první dámou Řeporí. Beruška, jo, jsme byli na třídních zkuskách. Byli na třídních zkuskách a on se teda pochlubil, že tam je poprvně. Ale nevěděl, jestli je tam za starostu, jako zřizovatel té školy, nebo za otce. Nebo za otce, tak jsem šel nové tak třídy, no, je to tak. A s paní jsem seděl v lavici a já jsem i lákal manželku, pojď spolu do školy. Teďka vzít, já jdu na to výšku, pojď se mnou studovat kriminalistiku. A já říkám, já jsem mu penál, prostě tuštičku a půjdu do školy. Manželka, nejde se mnou do ale lákal jsem jí, lákal jsem jí. Prosím tě, proč jdeš studovat kriminalistiku, ty chceš jako... Já si to dělám kvůli tomu. Chceš být detektiv. Ne, Mirku, ne, tak to není, tak to není. On se kvůli tobě zabije, chudák. Tak to není. Si představ, že jsi chlap, který se živí nějaký, že vypráví, že je manažer nebo tohle a není. A když mu někdo dá nějaký prachy, no tak je to jeho jako mínus a plus toho vítá. Tak když to není vyloženě podvod, tak si každý dělá, co chce.
Jo, já po dvou soudech dostal kriminalistiku. A on jde studovat, a teď si představ, že jsi takovýhle člověk. Máš jako třeba 10 let zahryznutýho do krku Novotnýho, jo, který tě furt stalkuje a kriminalistika! A teď jde studovat kriminalistiku kvůli tomu pravděpodobně, to je strašné. Nejdu kvůli tomu, mě ten obor baví. Já jsem se připravoval na mistrovství republiky v šachu amatéru a zjistil jsem, že už to nejde takhle do té hlavy, prostě je mi 1,40, už to nejde. Učil jsem se polsky, sázka, taky to tak už nešlo. Prostě, takže jsem konečně ukecali policajti, já jsem se udělal kladný auto, jsem se odhalil. Takže na to takhle. A ty základy, já jsem to mám zkoušel, já jsem dělal práva. Jasně, dělal práva. Základy kriminalistiky byla zkouška tehdy. A tam jsi jako učil, tam byla taková učebnice, která mi strašně jako utkvěla v paměti, ty chci jenom jako varovat. Do dnešního dne, protože v základech kriminalistiky, tak tam máš prostě typologii trestných činů a kriminalistické metody, to všechno dopředu. A pak taky jako kriminalista musíš poznat jako následky trestného činu. Jo. Takže tam byly fotky jako sebevražda, okružní pilou, víš, a takovýhle věci. A bylo to fakt teda jako drsný. Já si ty fotky teda pamatuju do dneška. Bylo to fakt jako drsný. Jo, úraz lodním šroubem a takovýhle věci. A to jako budeš muset absolvovat. Jestli ti blbě z krve, tak tam jako neles. Pilou, ty se mi vůbec nelíbí, co jsi říkal. Sebevražda, okružní pilou. Ne, jestli ti blbě z krve, tak na tenhle obor neles. To je ošklivá sebevražda, no. Já už jsem přijat, já už prostě jdu. Tak nám řekneš, jak to... jak to... Sebevražda, okružní pilou, úraz lodním šroubem, to jsem hezky začal, ty vole. Se budeš muset naučit, víš? No, já si říkám, ty do školy, abych teda... Říkám, manžel se budeš chodit na třídní zkusky, že si sem. No, pan starosta, trochu nám tady vyrušoval. Já jsem měl strach z toho čaje. To, že jsi schodil Petržel, nebo co to je. Já jsem se schodila já. A to jsme zvládli, víš? To jsme zvládli, no. Ale jenom k tomu risotu. Tak, prosím tě, zpátky, protože už budeme muset končit, jo? Tak abych to pro diváky jako zrekapituloval, že tam je cibulka, rejže, ale ta rejže, ona na to risotto... Tu si neřekl vlastně ještě, no? Můžeš to udělat samozřejmě z rejže, jaký chceš, jo. Když to teda nebude předvařená rejže pytlíku, tak je to v pohodě. Ale... Jsem to pochopil! Tak to nepoužívej předvařené rejže, protože při tom klasickém postupu risotta je to prostě blbě. Ale Italové mají tu rejži arborio nebo carnaroli, oni si pěstují tam, jo. Itálie mimochodem je největší evropský výrobce rýže. V údolí pádu pěstují opravdu obrovské množství rýže. Italové by nikdy nedělali risotto z cizí rýže. Ne. To je jejich arborio nebo carnaroli, která je trošičku dražší, ale není to tak hrozný. Když použiješ jinou, tak to fakt jako nevadí. Akorát tu úplně tu lepivou není dobrý na to používat, na to risotto. Jestli máš pár korun, tak se opravdu, mají to v každém supermarketu, rýže na risotto, arborio nebo carnaroli. Mimochodem Španělové, který mají rýžový pokrmy taky, oni tomu říkají arroz rýže. Italové rýzo, tak pěstou taky svoji rýži. Jo. Takže ve Valencii páju, to je jejich národní jídlo, by nedělali jako italský, a už vůbec ne čínský. Už vůbec ne čínský, to ani náhodou, jo, to jenom takto. To možná takové říkujou, ale jinak. A ten vývára to, to je všechno, no. To je pečka, ty jo. Skvělý. Opravdu to bylo výborný a opravdu se uvařil sám a tady přede mnou. Nebyl to televizní rejže, bylo to normálně, bylo to normálně čistý vaření. Nebylo to žádný televizní vařinkování, jsem chtěl říct. Jako oficiálně, jako za městskou část. To my tady neděláme, však už. My vařinkování neděláme. My tady nevyučujeme lidi, jak hodit panenku na pánev. To umí každej. To možná byste měli já problémy trošku. Líbí se mi studio, líbí se mi obsah, líbí se mi výběr hostů. Jo. Budu moc hezký, pořád musím vás pochválit. Mně se líbí, Aguš, ty se mně nelíbíš. Takhle teď koukám na vás tady. Se Pavlovi taky líbilo. A přijdeš zase na návštěvu. Přijdu rád a oba jste projevili dobrý vkus, musím vás pochválit jako na závěr. My ti děkujeme a zavalíme ti to samozřejmě sebou. Já děkuju za pozvání a s tím jsem počítal, s tím jsem to bral do pozvání. Děkuju za pozvání ještě jednou.